Takže dámy a pánové, vítejte na druhém panelu. Budeme v něm mít velmi vzácné hosty, nepolitiky, aspoň současné nepolitiky. Takže já začnu představování od osoby po mé levici. Profesor politologie, bývalý velvyslanec ve Francii a zakladatel a předseda spolku Svatopluk Petr Drulák. Dobrý den. Pak tu máme bývalého ministra informatiky a bývalého ředitele komunikace investiční skupiny PPF, Vladimíra Mlynáře. Kdo nesledujete jeho Twitter profil a kdo jste fanda kinematografie, velmi doporučuji, jsou tam úžasné tipy. Jdeme dál. Vedoucí zahraniční redakce CNN Prima News a zakladatel konzervativních novin Matyáš Zrno. Dále tu máme analytika Institutu Václava Klause, pana Filipa Šebestu. Opět si dovolím soukromé doporučení, kdo jste nečetl jeho nedávný článek v deníku To o současné situaci v tom smyslu toho vynucování jednoho správného názoru, velmi doporučuji. A pak tu máme zahraničního hosta, který nepotřebuje sluchátka, protože je ze Slovenska a je to ředitel Institutu Ladislava Hanusa, pan Marek Novák. Abyste měli kompletní obrázek, ještě jsme zvali Tomáše Pojara za úřad vlády, poradce premiéra, který vlastně zdědil tu agendu dezinformací po Michalu Klímovi. Já si dovolím říct, že ten jeho pohled na to je mnohem střízlivější a myslím, že bychom se v mnohem zhodli s názory v naší společnosti, ale omluvil se z časových důvodů, je na zahraniční cestě a za sebe doporučil pana Miloše Gregora, také vlastně poradce vlády pro dezinformace, který ovšem napsal odmítavou a dovolím si říct velmi arrogantní odpověď, tak toho tu dneska také nemáme. Ale to jenom tak na okraj k tomu, abychom věděli, že my se opravdu snažíme vám zprostředkovat názory i za tuto stranu, za stranu vlády, aby tu zazněl ten vládní pohled. Snažíme se komunikovat i se skupinami, tábory, se kterými třeba nemáme úplně stejné názory, ale vidíte sami, že třeba Piráti, STAN, jejich zájem o tu komunikaci je prakticky nulový. Já si dovolím navázat na ten panel číslo 1, který vlastně skončil tou debatou okolo těch legislativ DSA a EMFA. O obou těch legislativách bude ještě debata v tom třetím panelu, a tady v tom našem se budeme věnovat, jak jsem avizoval ráno, já jsem tam dovolil říct takovou formulaci, o nerovnováze moci mezi státem, Evropskou unií, digitálními platformami a politickými neziskovkami, které se snaží různými způsoby omezovat tu svobodu slova a na druhé straně zase jsou skupiny, které tomu tlaku se snaží čelit. Těch témat, kterých jsme se mohli dotknout v prvním panelu, je hodně. Pánové si každý vybrali něco, co jim je nejbližší, co jim konvenuje, takže já poprosím Petra Druláka, aby to zahájil. Dobrý den, dámy a pánové. Já bych chtěl poděkovat Společnosti pro obranu svobody projevu za zorganizování této konference a za možnost sdílet pár myšlenek, které považuji za důležité. Vlastimil Veselý právě mluvil o určité rovnováze, či spíše nerovnováze moci, k níž dochází. To je politologický pojem a já bych z toho chtěl vyjít, protože ty moderní společnosti, to znamená moderní západní společnosti, tak jak se formují posledních 200, 250 let od počátku 19. století, jsou založené na určité rovnováze tří společenských segmentů. A já o tom chci mluvit, protože tato rovnováha je dnes právě v otázce svobody projevu zásadním způsobem porušena. Jaké jsou to tři segmenty? Veřejná moc, soukromá moc, daná soukromým vlastnictvím
a to, čemu se říká občanská společnost. Jo, to je ten třetí sektor, někdy se říká. První sektor je veřejná moc, druhý sektor je biznis a třetí sektor je občanská společnost. A proč o tom mluvím? Protože když mluvíme o svobodě projevu, tak vlastně každý z nich má určitou roli v té věci. Od veřejné moci očekáváme, že ji bude respektovat, že ji bude nějakým způsobem právně garantovat, ale vždycky víme, že veřejná moc bude mít tendenci svobodu projevu nějakým způsobem umenšovat. To je nutná tendence. I když budou ve vládě andělé, tak prostě budou mít tendenci potlačovat názory, které říkají, že vládnou špatně, a naopak vyzdvihovat názory, které říkají, že vládnou dobře. To prostě od vlády asi můžeme očekávat vždycky a v době, když mají dneska ty svoje PR mašinérie, propagandistické mašinérie, tak to bude o to víc, než třeba v tom 19. století. To znamená, nemusí se nám to líbit, ale řekl bych, že to patří k životu v demokratické společnosti. Tou protiváhou, tak jak se ty naše společnosti vyvinuly, byla občanská společnost. Občanská společnost, to znamená lidé na univerzitách, ve svobodných povoláních, kteří nějakým způsobem definují představu o dobrém životě, o hodnotách, a kteří, aby to mohli dělat, tak potřebují svobodně o těch věcech mluvit, potřebují svobodně kritizovat tu vládní moc, a v tom slušném demokratickém státě ta vládní moc, ta veřejná moc to respektuje. Takže to je ten druhý sektor. To znamená, pokud mluvíme o svobodě projevu, tak tím zdrojem a garantem, tím bojovníkem je ten třetí sektor, ta občanská společnost. Takhle to bylo od začátku myšleno. No a pak tu máme tu soukromou, ty soukromé vlastníky, no a tam to může být různý. Jo, ty v tomhletom, z tohohle hlediska nemají vyhraněný zájem, protože oni jsou motivováni ziskem. Jo, ty jsou tu proto, korporace jsou tu proto, aby vydělávali. No a někdy budou vydělávat na podpoře svobody projevu, no a někdy budou vydělávat na potlačování svobody projevu. Tak nebo tak, jde prostě o peníze. Těm prvním jde tedy o moc, těm druhým jde o peníze a těm třetím, těm by mělo jít o tu svobodu. To, co vidíme v těch posledních desetiletích, je, že úsilí omezovat svobodu projevu prolíná všemi těmi třemi segmenty. A to je na tom znepokojující, že oni se spojují, že výrazní aktéři všech těchto sektorů se spojují proto, aby zadupali tu svobodu projevu. A v tom je ta současná situace velmi nebezpečná, protože ona naplňuje definiční znaky jiného politologického pojmu a tím je totalita. Totalita znamená, že máte mocenský monolit, který v podstatě je jednotný a je schopen jednotně vystupovat. A to dneska vidíme právě v otázkách svobody projevu. Proto já bych se možná teď trochu důkladněji zastavil u toho selhání toho třetího sektoru. U toho selhání, řekněme, těch různých, počítám vlastně do toho i média, jo, to znamená média, univerzity, spolky, ty takzvané nevládní organizace. Samozřejmě v okamžiku, kdy začínáme mluvit o nevládních organizacích, tak to znamená, že něco je určitý problém s tou občanskou společností, ale to je na delší debatu. Ale když se, a myslím si, že to ukázala i ta debata před tou naší před přestávkou, my vidíme, že často ti nejnebezpečnější a ti nejzarytější potlačovatelé svobody projevu přicházejí z toho třetího sektoru. Když se ten systém formoval, tak to často byla otázka, že, nebo když se podíváme na historii americké žurnalistiky, tak máme příklady těch heroických žurnalistů, kteří bojují proti veřejné moci. Ta 70. leta v tomhle byla takovou kapitolou z Pentagon Papers, z Watergate, s těmi velkými skandály, kdy oni stáli proti veřejné moci, proti zpravodajským službám a bojovali. Dneska vidíme, že řada novinářů přejímá roli těch strážců té veřejné moci. To znamená, samozřejmě, že veřejná moc potřebuje své strážce a od toho má ty svoje PR oddělení. Problém je, když tito strážci veřejné moci se stávají vlivnými aktéry údajně nezávislých médií. A to je ta současná situace. Když strážci projevu outsourcují tyhle věci z policejních útvarů, kde vlastně byly vždycky,
na nevládní organizace. Jo, o tom, myslím, tady i mluvil Ondřej Dostal, že když na vás útočí veřejná moc, tak se nějakým způsobem ten náš systém vám dává možnosti se bránit. Protože ten systém je na tomhle postaven, že veřejná moc po vás jde. Proto to umí řešit. Ale on není postaven na tom, když po vás jde nějaká smečka z třetího sektoru. To je, v tom je to nebezpečné. Když novinář přestává být novinář a stává se propagandistou. V tom je ta situace velmi nebezpečná. A pak samozřejmě u těch firem, podívejte, jak říkám, já od nich zas tak moc neočekávám. Jo? A nějaké iluze od trhu, to nechme stranou. V té situaci, kde jsme, v problematice, kterou se zabýváme, žádný trh není. Tam je to prostě monopol a oligopol. Jo? Trh, existují segmenty ekonomiky, kde trh funguje, v téhle ne. Jo? Tady máme monopoly, oligopoly. Aha, dobře, minutu. Takže co proti tomu dělat? To je možná to podstatné. Víte, na tom prvním panelu hodně prostě zaznívalo slovo konzervativismus. Prostě se to skloňovalo, co mají dělat konzervativci, aby bránili svobodu projevu. Já tohle vymezení s ním nesouhlasím, nelíbí se mi. To není tak, že by konzervativci bojovali za svobodu projevu a ti ostatní byli proti. Když se podíváte na to, tak já najdu řadu konzervativců, kteří to dělají, jako třeba zakladatelé této společnosti, ale vidím řadu konzervativců, kteří v okamžiku, když se nějaká otázka pro ně stane hodnotovou civilizační výzvou, tak tu svobodu projevu naprosto odříznou. Tak se chovají konzervativci v otázkách Ukrajiny, tak se chovají konzervativci, když jde o Izrael a Palestinu. Dupou po svobodě projevu, lžou, jako kdyby byli nějaký progresivisti. Naopak, ti progresivisté dneska i na straně progresivistů levice najdete zastánce svobody projevu. Feministky, kteří mají problém s genderem, palestinské aktivisty. To znamená, to východisko je, aby si tito lidé uvědomovali, že když bojují za svobodu projevu, tak skutečně musí bojovat za celou svobodu projevu. Nejenom pro sebe, ale i pro ostatní. A to bohužel některým bojovníkům za svobodu projevu dneska uniká. Děkuju a omlouvám se. Tak děkuji za první příspěvek. Jak vidíte, použil jsem dobrou praktiku od Martiny Kociánové a budu zase zvonit vám lehce minutku před limitem a pak trošku více po vyčerpání vašeho času. Takže prosím. Dobrý den. Já budu říkat asi trošku jiný, provokativnější pohled. Tady pro toto auditorium řeknu asi tři poznámky. První je ta, že myslím, že ta debata o fake news a svobodě slova je jenom průvodním jevem problému, který je mnohem širší a zachvacuje západní demokracii. A já bych to nazval zásadním zužováním politického mainstreamu. Dříve jsme žili v době, kdy široký politický mainstream a malé politické extrémy byly základem stabilní demokracie. Dnes z mnoha důvodů se ten mainstream zúžil natolik, že extrémy jsou stejně velké, možná i větší. Myslím, že dobrým příkladem vytlačování lidí z politického mainstreamu je tady kolega Drulák a jeho životní nebo pracovní příběh, pardon. Přestože spolu nesouhlasíme ve spoustě věcech, tak to, co se mu dělo, bylo naprosto nepřijatelné. Já myslím, že důvodů je mnoho, na to tady nemáme vůbec čas, rozpad tradičních médií, vyprázdněnost politiky a tak dále. Já za naprosto ten zásadní game changer ovšem považuji COVID, který přinesl do společnosti naprosto brutální omezování svobod, dělení společnosti, nenávist, a to na linii nikoliv ideové, nevím, jaká je vaše životní zkušenost, ale já jsem měl zkušenost, že ani levicové nebo pravicové názory v názoru na COVID nehrály žádnou roli. A myslím, že škody, které napáchal COVID na demokracii a svobodě v tomto smyslu, jsou násobně větší než ty ekonomické škody. Vůbec se o nich nemluví a považuji to za jeden ze zásadních problémů. Spolu se zhrubnutím politiky na straně jedné a s nepřijatelným ideologizováním a delegitimizací třeba opozice
dnešní, a to trvalé označování každého, kdo řekne jiný názor, že je Putinův agent, v tom samozřejmě jsou trendy, které pokračují, ale podle mě se zrodily v té době toho covidu. Poznámka druhá. Myslím si, že je nutné říct, že v Evropě nikdy svoboda slova v tom absolutním americkém pojetí nebyla. My se vyrovnáváme s dědictvím nacismu za druhé světové války a proto si Evropa po druhé světové válce díky své historii zvolila cestu svobodného prostoru s nějakými omezeními. Zatímco ve Spojených státech můžete, pokud neomezujete reálně práva někoho jiného, vykládat skutečně cokoliv, tak v Evropě nemůžete vykládat cokoliv. Nejjednodušší příklad je prostě propagace nacismu, nechme stranou komunismus a bolševismus. Čili volání po absolutní svobodě slova si myslím, že není vlastně evropskou tradicí a je zcela nerealistické. Já vnímám tu debatu o fake news a svobodě slova a debatu o dominantních postaveních sociálních sítí jako komunikačního prostředku dneska nikoliv jako debatu o svobodě, ale jako debatu o právu každého říkat své názory. A zatímco se asi všichni shodneme, že nemá, a vždycky to tak bylo, nemá každý právo psát články do novin a noviny měly vždycky právo si vybírat, protože také byly odpovědny i právně za ten obsah, tak vstup sociálních sítí do společnosti a změna celého paradigmatu komunikace otevřel legitimní otázku, jestli má každý právo veřejně v prostoru, tedy na sociálních sítích, říkat své názory. Včetně šílenců, bláznů, konspirátorů, zločinců. Já si myslím, že postup, který volí Evropská unie ve snaze tuto debatu dostat do nějaké regulace, je naprosto nešťastný a nepřijatelný. Cesta, kterou se vydala, když bude naplněna do důsledků, tak musí skončit skutečnou cenzurou a čínským modelem kontroly veřejného prostoru. Já si myslím, že se to nestane. Myslím si, že bude revers z těch nešťastných kroků. A čili jedna z otázek, kterou nám pan Veselý položil, jestli svoboda slova je v Evropě ohrožena. Já si myslím, že je ohrožena, ale určitě nebude v dohledné době 10-20 let, kam já dohlednu, zcela zničena. Jsem přesvědčen, že evropská svoboda slova zůstane zachována. Já se přiznám, že myslím, že to téma klíčové, o kterém to je, není regulace těch komunikačních prostředků, ale vrácení trhu a svobodného prostoru mezi komunikační prostředky, a to znamená rozbití monopolů a dominantních postavení sociálních sítí. A to, když říkám, myslím něco podobného jako rozbití ocelářského monopolu ve 30. letech. To znamená násilné regulatorní rozdělení Mety, Googlu a dalších, které umožní větší pluralitu v tom veřejném prostoru. To je podle mého názoru cesta, kde klíč samozřejmě ovšem leží ve Spojených státech, podobně jako s tím ocelářským průmyslem ve 30. letech. Rozhodně to tady není na národní úrovni, to v debatě v první části tady setkání. A třetí poznámka bude trošičku provokativní, protože jsem na auditoriu Společnosti pro obranu svobody a ne na setkání demagoga.cz, tak chci říct něco na téma, jak tu debatu vedeme. Já jsem vznik Společnosti pro obranu svobody jako sledoval s velkými sympatiemi, ale musím říct, že v poslední době se domnívám, že komunikace, jak je vedena, není správná. Myslím si, že se sdružení a tady komunita lidí, kteří se kolem ní schází, dostala do situace, která ji vzdaluje k tomu politickému mainstreamu. Myslím si, že velmi zmizel nějaký nadhled, klid a uměřenost ve výbavě a slov. A já patřím ke generaci, která se brání používat slovo cenzura, nebo tady pan profesor řekl totalita. Já jsem cenzuru a totalitu zažil. A myslím si, že prostě žijeme ve svobodné společnosti, kterou samozřejmě někteří
se snaží nějakým způsobem sešněrovat, to je nepochybné a je třeba tomu bránit a je to důležité, ale rozhodně nežijeme ve společnosti, která je cenzurovaná nebo nesvobodná. Kdyby jsme se takhle sešli před rokem 89, tak bychom se především nesešli a kdybychom se sešli, tak bychom byli všichni zatčeni. K cenzuře patří pronásledování těch, kteří cenzuru obcházejí a to rozhodně tedy není svět, v kterým žijeme. Já se bráním tomu srovnávání, jakože to je jako za komunismu v 70. letech a podobně. To, co si myslím, že by Společnost pro obranu svobody a podobné organizace měly dělat, je přinášet víc pozitivních návrhů. Myslím si, že fake news a problém demontáže nebo oslabování demokratického systému tady existuje, existují hybridní hrozby a to, že se s těmi instituce typu Evropy a naše vláda nedokáží vypořádat a přináší úplně skutečně dementní a nebezpečné návody, neznamená, že se tím problémem nemáme zabývat. Máme se jim zabývat a velmi bych přivítal, kdyby někdy v budoucnu při příští konferenci byl třeba panel ne o tom, jak je všechno špatně a hrozně a všichni nás nemají rádi a omezují naši svobodu, ale o tom, co by se skutečně reálně mělo dělat. Děkuji. Tak já taky děkuji. Pan mlinář mi avizoval dopředu, že bude kritický vůči nám a já jsem říkal, to vůbec nevadí. On chytře využil toho, že já tady jsem roli moderátora a nemůžu si dovolit tady s ním polemizovat, to si necháme až třeba u vína po programu, takže já jsem si něco poznačil a posunu to dál a poprosím Matyáše Zrna. Já děkuji za pozvání a začnu takovým banálním tvrzením, že jako dezinformace svého času bylo populárnější slovo fake news, dříve se používalo ještě za lži, polopravdy, tak jako samozřejmě to existuje, ten fenomén. Já sám jsem pravidelným příjemcem řetězových e-mailů a jsou to opravdu neuvěřitelné věci, které se tam dozvíte. A občas ve chvílích takového intelektuálního masochismu dokonce tomu člověku, který mi to posílá, kterého znám 25 let a je to vzdělaný, inteligentní a úspěšný člověk, tak pošlu něco naspátek, nějakou reakci. Takže jsem měl možnost trošičku sledovat, jak jako funguje takový pokus o debatu s lidmi, kteří opravdu věří jako dezinformacím nejhrubšího zrna, bych tak řekl. Já mám takové jako dva příklady, aby jsme viděli, jak to funguje. Tak jeden e-mail přišel, že podnikatel Tomáš Fiala, podnikající na Ukrajině, je bratrancem premiéra Fialy a tím pádem to všechno do sebe začíná zapadat, celá naše politika k Ukrajině. No já jsem říkal, to ale není bratranec Petra Fialy. Ne, musí být, je z Brna, jmenuje se Fiala, že jo? To je jednoznačná linka. Tak jsem poslal takový článek z ověřovny Českého rozhlasu, kde to vysvětluji, že to tak není, ale s tím jsem nepochodil, protože jednak Český rozhlas samozřejmě a jednak on ani nebyl zas tak dobře napsaný. Tak nakonec mi nezbylo, nechtěl jsem otravovat pana premiéra, tak jsem zavolal synovi pana premiéra, nechal jsem si vysvětlit genealogii rodu Fialů s tím, že skutečně, že opravdu jako žádného bratrance nemá, tím méně bratrance jmenuje Tomáš Fiala. Poslal jsem to naspět a v tom jako asi třetím kole té debaty jsem jakoby uspěl, že skutečně uznal, že to tak není. Podobně jsem uspěl, a je to vždycky celý jeden případ z 30 těch e-mailů, když vezmu to odhodlání, při e-mailu, že Maďarsko zvýšilo porodnost dvojnásobně, to mi samozřejmě hned přišlo divné, že by Maďarsko zvýšilo porodnost na úroveň severního Nigeru, ale jenom abyste měli představu, co to znamená bojovat s takovou formou dezinformací, ponořil jsem se na několik hodin do maďarských statistik, jo, což není úplně jednoduché. Ale když jsem je jako poslal, tak to také uznal. Nicméně, proč celé to říkám? Já jsem stejně po asi 3/4 roce dostal od toho samého člověka další e-mail o tom, že Tomáš Fiala je bratranec premiéra Fialy. Takže proč tyhle ty příběhy vykládám? Ukazuje to, že ten boj s touto formou dezinformací, jakože je to trošku s otazníkem, jestli to má vůbec smysl, jestli to je možné a jestli tady neexistuje prostě 10% lidí, kteří budou vždycky věřit tomu, že Země je kulatá a chemtrails, pardon, plazatá. Díky za včasné upozornění. A chemtrails a čipování a tak podobně. A jako
debata s těmito lidmi nemá smysl a vyvracení těchto nepravd je v podstatě jenom jakoby pracovní náplní pro lidi, kteří na to dokáží sehnat granty a nedává to tak jako úplně smysl. Byť možná může mít smysl jako zkusit sledovat nějakou elektronickou stopu, jak se to šíří a tak dále. A když už to má smysl, jako jsem si občas ověřil v těch svých debatách, tak maximálně, když je to děláno maximálně střízlivě, racionálně, u zcela zjevně prokazatelných věcí, formou, jakou to jako dlouhá léta dělala, myslím, že stále ještě dělá třeba web jménem hoax.cz, který tady asi 20 let jako vyvrací různé věci typu, že když se napijete z plechovky Coca-Coly, tak zemřete, protože v těch skladech po nich běhají myši a ty myši na to vylučují a když si to neotřete, tak prostě skončíte hroznou smrtí. Jo. A takovéhle věci. Jo. Nebo že cikáni v Liberci jezdí zdarma městskou dopravou a ukazují toho papírky ze sociálky a pak je revizoři pouští a tak dále. Co je ale problém těch jakoby hlídačů pravdy a bojovníků proti dezinformacím, alespoň teda u nás v České republice je, že, jak kdysi řekl Martin Weiss Echa, jsou to, je cosi zvláštního v povaze těchto lidí. To znamená, že oni se neudrží na té rovině toho jako střízlivého, chladného vyvracení faktů fakty, ale mají potřebu do toho implementovat nějakou svoji agendu. Jako takový krásný případ je v Americe web Snopes.com, který se věnuje jako vyvracení dezinformací a ten několik let věnoval značné úsilí vyvracení zpráv satirické webové stránky The Babylon Bee, taková katolická satirická stránka, velice vtipná, ale satirická zdůrazňuje. A přesto těm lidem to prostě nedalo, těm lidem ze Snopes, aby několik let nevyvraceli tyto věci. Takže když se podíváme na to, jak fungují, řekněme, ti vyvraceči dezinformací, no tak oni přece rozhodují, co budou fact-checkovat a co nebudou fact-checkovat. Už v tom se jakoby projeví ten názor. Všimněte si, že manipulátoři.cz například vždy fact-checkují pravicová média. Že? Jako nikdy nefact-checkují třeba Alarm nebo Respekt nebo něco takového. Buď jsme jako konzervativci geneticky natolik poškození, že pouze my šíříme dezinformace. No, my to víme, když jsme v médiích pracovali léta, my šíříme samozřejmě, občas uděláme chybu, to znamená, že občas novináři udělají nějakou chybu, ale je otázka, jestli to automaticky znamená dezinformace. Ale že by tuto chyby dělali jenom lidé napravo od středu, je mi zdá trošku zvláštní. Podobně lidé z Demagogu.cz, oni určují, co budou fact-checkovat z té debaty. Jestli výrok profesora Drahoše, jsem vědec, kde samozřejmě ho odškrtnou jako, že je to pravda, anebo výrok, již legendární výrok ministra zemědělství Výborného, že jeho děti jezdí s Chrudimi do Pardubic vlakem za 5 korun a Demagog.cz zjistí, že ten lístek jsou 4,50 a tudíž ho zaškrtnou, co by nepravdivý. Jo. Takže tento způsob jako fact-checkování není úplně, řekl bych, ono. Navíc oni sami se občas ukáže, že šíří dezinformace podobného druhu, jako manipulátoři.cz, kteří se už několikrát museli omluvit z nařízení soudu, když šíří o někom lži. Nebo Demagog.cz, asi vzpomínám na kauzu Miloše Zemana, který v době stahování západních sil z Kábulu nebo z Afganistánu řekl, že to dopadne špatně, že Taliban obsadí zemi, že už teďka kontrolují nadpoloviční většinu země. Demagog.cz mu přinesl nějaké mapy o tom, že to není pravda, že vláda kontroluje nadpoloviční jaksi většinu země. Já jsem v Afghánistánu byl rok, tak vím, jak se ty mapy dělaly. No, tak uplynul rok a Kábul padl, že jo? Tak kdo měl pravdu? Jo? To říkám jako někdo nějakým velkým fanouškem Miloše Zemana. Jo? Nebo se vytváří nějaké složité konstrukce typu konzervativní noviny otisknou článek o něčem od Epoch Times, ale Epoch Times zároveň napsali někdy článek o něčem, co je podle nás konspirační ohledně covidu, tudíž se jedná o dezinformační médium. Nebo Saša Vondra dá rozhovor Respektu, pak o tom napíše něco na svém Facebooku, to, co napsal na Facebooku, převezme Sputnik, ejhle, Saša Vondra je agentem Ruska, to skutečně napsal přední odborník na dezinformace Jakub Kálenský, by doplnil, že agentem Ruska s nižší mírou zavinění. Ale
Ale kdyby nenapsal něco, co chce Sputnik slyšet, tak by ho Sputnik neotisknul. Tudíž to znamená, že kope za Rusy. Takže to máme. Řekli, že tady platí ono masarykovské rozčilení není program a platí to tedy jak pro hlídače pravdy, tak i pro bojovníky proti nim, čím se připojuje k tomu, co řekl Vladimír Mlynář, ale už nemám čas, abych to dále rozvedl. Děkuji. Taky děkuji. Jsem si poznačil ten případ s tím Fialou, protože vy víte, že my sbíráme dezinformace, že my pořád voláme, říkáme těm fact-checkerům, pro Boha, tak nám otiskněte, zveřejněte ty nejzávažnější, ty nejnebezpečnější dezinformace, které se pohybují těmi řetězovými maily v tom prostoru. Ať prostě víme, kvůli čemu chcete zavádět tu drastickou legislativu a ty tresty. Takže nějaký seznam jako maličky už vzniká, už nám CEDBO něco poskytlo a teďka jsem si poznačil teda případ i s panem Fialou. Tak, co Filip Šebesta? Filip Šebesta, dobrý den. Filip Šebesta začne otázkou, proč vlastně svoboda slova, protože možná to někdy zapadá, jako by tím důvodem mělo být, že si můžeme říkat, co chceme, ale to není ten důvod. Jednotlivci i skupiny lidí ve společnosti mají rozdílné zájmy. Ty zájmy jsou nevždy, ale poměrně často konfliktní a mechanismem vypořádávání těchto konfliktů v naší společnosti, v naší západní společnosti smírnou a kompromisní cestou je demokratická parlamentní politika. Pro její správné fungování a pro to, aby dosahovala optimálních výsledků, je naprosto stěžejní ta svobodná výměna názorů odrážející ty rozdílné zájmy. Jakékoliv její omezování nad rámec běžného, a tím se možná dostávám ke shodě s panem kolegou Mlynářem ohledně evropského přístupu ke svobodě slova amerického, nad rámec běžného a zažitého, nutně musí vést k přijímání suboptimálních řešení těch společenských otázek, o kterých se rozhoduje. Ta svoboda a svobodná výměna názorů z mého pohledu v posledních letech poněkud zadrhává. Ostatně, kdyby tomu tak nebylo, tak jsme se zde dnes nesešli a kdyby svoboda slova tématem žádným nebyla, tak ani nevznikne organizace, která nese název Společnost na obranu svobody projevu. Čili něco se děje. Žijeme v jakémsi stále těsnějším sevření ve společenském klimatu, které vynucuje větší a větší míru konformity s názorem hlavního proudu. Disentní hlasy jsou stále více odsouvány a vytlačovány na okraj politického spektra, čímž je potom zpětně ospravedlňováno to jejich vyloučení jako oprávněné a je to vlastně takový začarovaný kruh. Ten koridor přípustného se zužuje, respektive je někým zužován. Podle mého názoru nejde jenom o institucionální cenzuru, ale o viditelné státní nebo korporátní zásahy do fungování webů, do sociálních sítí, ale velkou roli v tomto procesu hraje také plíživá, těžko definovatelná a možná proto i složitě demaskovatelná autocenzura. Neboli to, jak omezujeme sami sebe nebo své okolí my sami. Jak ochotně přistupujeme na témata, dnes se možná modně říká narrativy, určovaná hlavním proudem, a jak přistupujeme na jejich výklad. Vyslovování disentních názorů bylo pro člověka a je pro člověka nákladné vždy. Demokratická pluralitní společnost, demokratické společnosti by však mělo jít o to, aby tyto náklady zůstávaly v rozumných mezích, aby nebyly prohibitivní. Člověk je společenský tvor a jeho výherní evoluční strategií byl vždy spíše společenský konformismus než nějaký vypjatý individualismus. Stát sám proti názorům většiny není pro mnohé z nás úplně komfortní. I proto ta cancel culture může být a je relativně tolik úspěšná a účinná.
Náklady vyslovování nonkonformních názorů, o kterých zde mluvím, nabývají různé podoby v našich společnostech. Zpravidla jde o náklady v uvozovkách jen společenské, spojené s nějakou formou sociálního odmítnutí daného jedince nebo vyloučení, ale stále častěji začíná jít i o náklady jiné povahy. Mluvím například o pracovních problémech a podobně. Nejeden z mých známých se dostal do situace, kdy byl s vedením své firmy na jakémsi pohovoru o tom, co ještě smí psát na svých sociálních sítích veřejně a co již psát nesmí, aby tak nepoškozoval takzvané zájmy firmy. Že četnost a míru tohoto fenoménu hlavní proud zpochybňuje, je logické. Nikdo z nich totiž něčemu takovému čelit nemusí. A tím se dostávám k vynucování toho konformismu, k motorům autocenzury. Probíhá to různou cestou. Já bych rozdělil původce na dva. Pasivní a aktivní. Mezi aktivní podle mého názoru patří všichni, kdo vědomě vytvářejí nebo pomáhají vytvářet to společenské klima, kde je vyslovování nekonformních názorů spojeno s vysokými náklady pro jejich nositele. Jsou to nějací strážci veřejného diskurzu a jediného správného názoru na sociálních sítích. Jsou to expertně tvářící se společnosti na odhalování a boj s dezinformacemi. O nichž víme, jak jednostranně ideologicky jsou předpojaté. Je to konec konců vláda, v širokém pojetí establishment, který bojuje s takzvaným populismem, což je nedefinovatelný pojem, která rozděluje politické strany na takzvané demokratické a nedemokratické, aniž by toto dělení minimálně v případě České republiky mělo jakoukoliv oporu v realitě. Ale jsou to i další falešné dilematické volby, západ versus východ, dobro versus zlo a jiné záležitosti. Zatím vším stojí snaha vyloučit opozici ze slušné společnosti, vytvořit kolem ní a kolem názorů opozičních nějaký odér toxicity a nepřípustnosti. Mezi aktivní tvůrce tohoto společenského klimatu pochopitelně patří mnoha média, která výše zmíněné záležitosti svým hlasem ochotně zesilují. A pasivní aktéři, to jsou všichni, kdo se tomuto tlaku bez větších obtíží podvolují. Kdo přizpůsobují své vyjadřování, kdo mluví šeptem, jsme to mnozí z nás, kdo tím, že nevyslovíme svůj názor v podobě, v jaké bychom jej řekli v prostředí svých blízkých, kterým důvěřujeme, umožňujeme vytyčování neviditelných mantinelů kolem naší veřejné debaty, kolem svobody slova a tím i kolem celé demokracie. A proto je tak důležitá ve společnosti role někoho, koho já jsem si ve společnosti, která tedy přirozeně tíhne ke konformismu, role buřiče nebo nonkonformního jedince, skeptika, který se nezdráhá si klást otázky, je ochoten a schopen náklady spojené s vyslovováním disentních názorů nést, který otevírá cestu všem ostatním a bourá ty mantinely vztyčované majiteli té přípustné pravdy. Ostatně nejpozději od dob Karla Havlíčka Borovského máme v Čechách tradici tohoto typu hodnou následování. Na závěr mi možná dovolte citovat slova klasika. Ruský disident Alexandr Solženicin v brilantním eseji Nežít se lží z roku 1974 napsal mimo jiné i tato slova, cituji. Nedozráli jsme k tomu, abychom vyšli na náměstí a veřejně hlásali pravdu, abychom nahlas vyslovili, co si myslíme. Je to sice hrozné, ale vyzývat k něčemu takovému nemá smysl. Odmítejme však alespoň říkat to, co si nemyslíme. Konec citátu. Někdo možná namítne a správně, že citovat Solženicina je až příliš v dnešní době. Že nemáme gulagy ani tajnou policii, sovětskou to pochopitelně nemáme. Ale princip těchto slov je dle mého názoru obecně platný. Nemůžeme-li proto, ať už z jakýchkoliv důvodů, říkat to, co si skutečně myslíme, neúčastněme se alespoň aktivně na lhaní a neskandujme s ostatními hesla, která se nám příčí. To je něco, co můžeme udělat pro svobodu slova prakticky okamžitě. Díky. Velmi děkuji a
teď se posuneme na závěr panelu k našemu speciálnímu hostovi. Já jsem Marka potkal na té dnes už zmíněné konferenci NatCon v Bruselu, kde jsme zažili to dobrodružství. Pak jsme se ještě potkali na CPECu v Budapešti a tam jsme vedli samozřejmě debaty o tom, co se děje v Česku, na Slovensku. Takže já jsem ho poprosil, jestli by mohl nám, českým divákům, posluchačům, přiblížit nějaké slovenské reálie ve smyslu restrikce vůči svobodě slova. A možná v tom kontextu té dnešní doby bych ještě ho poprosil, jestli by mohl nějak krátce třeba na závěr zmínit, jestli prostě ty obavy některých českých novinářů o tom, co se teď na tom Slovensku děje s tou novou vládou, jestli jsou takové obavy a pochyby na místě, jestli ta míra svobody se teda opravdu teď zužuje, nebo se naopak rozšiřuje. Děkuju. Ďakujem veľmi pekne, Vlastimil. Ešte si zabudol zmeniť, že sme sa stretli aj na našom konzervatívnom samite v Bratislave. A moje meno je teda Marek Novák, dovolte iba v krátkosti sa predstaviť. A ja mám k Českej republike silný vzťah, som aj dieťa Československa, ale teda, aby som to upresnil, otec je z Moravy, takže som taký slovenský Moravák alebo moravský Slovák. A teda pôsobím v inštitúte Ladislava Hanusa, čo je organizácia, ktorá sa organicky vyvinula z nášho spoločenstva Ladislava Hanusa, ktoré sa už 21 rokov venuje formácii a vzdelávaniu mladých ľudí v, povedzme, najväčších a najhodnotnejších mysliteľoch, myšlienkach západnej civilizácie, aj z kresťanskej stránky, ale aj sekulárnych mysliteľov. A takže posledné roky postupne sme vybudovali viacero formácií. Dá sa povedať, že sú to také vedúce konzervatívne formáty na Slovensku, ako je či už konzervatívny summit, konzervatívne fóra, konzervatívna právnická konferencia, Bratislavské Hanusové dni, vydávame časopis Verbum a teda naše podujatia, projekty, aktivity sú niektoré zamerané viac na formáciu a rozvoj kultúry, niektoré na verejný život, politiku, takže máme taký širší záber. A teda som veľmi rád, že máme aj spoločnosť pre obranu svobody prejavu ako partnerov, pretože keďže dnes tie problémy v globalizovanom svete sú globálne, tak bez nejakých koalícií medzinárodných zdravého rozumu alebo povedzme konzervatívnych koalícií sa tie problémy adresovať a riešiť nedajú aj vymieňaním nejakých príkladov dobrej praxe, spolupracovaním, načítavaním kontextu z ostatných okolitých krajín, či už v Európskej únii alebo aj medzinárodne. Takže veľká vďaka a teda klobúk dole, že organizujete a teda, že organizátori sa zahryzli do tej témy slobody slova a rozpracovávate ju aj s politickými stakeholdermi, aj s občianskou spoločnosťou, je to skvelé, takže vďaka za to. Ja tak často rozmýšľam nad tým, že z Česka alebo z českého národa mám dojem, že je to národ, ktorý miluje slobodu, či už slobodu pohybu, celá vaša kultúra trampov, proste outdooru, turistiky a podobne je známa celosvetovo. Keď som pár mesiacov strávil vo Švédsku, tam učili českí outdooristi o kultúre a teda prístupu k prírode. A takisto milujete teda aj slobodu myslenia, slobodu prejavu a vedeckého bádania. Máte cieľa vedomosť, zmysel pre dobrodružstvo a podobne. Cez posledné väčšie témy posledných rokov, či už to bola pandémia alebo vojna na Ukrajine, som si uvedomil, že v porovnaní so slovenským diskurzom ten český predsa len je o niečo pestrejší a vznikli tu rôzne iniciatívy, médiá, ktoré boli seriózne, dôveryhodné, ale zároveň dokázali uchopiť to nonkonformne tie témy s nejakým citom pre pravdu alebo pre hľadanie nejakého objektívneho východiska. Takže tiež je to skvelé. A teda, aby som sa dostal k tomu slovenskému kontextu, skúsim to tak veľmi odrážkovito, lebo bolo by to určite nadlhšie, tak pracovne som to nazval letom svetom slobody slova na Slovensku. Skúsim na úvod takú tézu. Dnes to, čo zažívame v mnohých oblastiach,
pôsobí minimálne na mňa tak, že sa tu vyvinuli a vyvíjajú určité nové dogmy, ktoré sú zamieňané, alebo tam, kde by mal byť priestor pre diskusiu a pre širší diskurs, pretože je užitočný na to, aby sme mnohovrstevnaté zložité problémy, či už pandémia alebo vojna na Ukrajine, aby tam zaznievali naozaj kvalitné názory kvalitných názorových nositeľov, ktoré budú ale teda pestré, rôzne a tak tie problémy riešili, lebo ak ich urežeme, tak vlastne urežeme čas reality a keď urežeme čas reality, tak nemôžeme predsa vyriešiť nejaký problém. Takže príde mi to akoby v týchto témach, kde by mal byť ten širší diskurs, sa začali vytvárať nejaké nové umelé dogmy, či už je to dogma zelená v podobe Green Dealu, alebo je to dogma dúhová v podobe kompletnej antropologickej revolúcie pohľadu na človeka, jeho prirodzenosť, alebo je to dogma pracovníkom žltomodrá, povedzme, že jediné riešenie teda hroznej vojny na Ukrajine je pokračovať v jednom prístupe a každý, kto len vybočí o milimeter vedľa, už je ruský šváb a podobne. Takže zámena tém, ktoré by mali umožňovať širšiu diskusiu za nové dogmy, kde diskusia nie je umožnená. A naopak, v témach, na ktorých stojí západná civilizácia, ktoré vychádzajú teda aj z antickej filozofie rímskeho práva, kresťanskej alebo judeokresťanskej morálky, či sú to témy ochrany života, manželstva muža a ženy, rodičovstva, výchovy detí v súlade so svetonázorom rodičov, základné slobody, subsidiarita a princíp teda, že sa nedelegujú pravomoci, ktoré sa majú na úrovni národných štátov riešiť, s čím sme aj vstupovali do Európskej únie, tak proste tam akoby naopak sa rozmazávali tieto pevné piliere a natlačí sa tam diskurs veľmi násilným spôsobom, akoby tie dogmy alebo ľudia, čo stoja na týchto pilieroch a chcú, aby boli zachované, majú konzervatívny prístup, akoby ani nemohli patriť do nejakého slušného, seriózneho, moderného diskurzu. Takže to je téza, kde vidím ten hlavný problém. A teda progresivizmus ako nejaká západná najagresívnejšia ideológia dneška by som zjednodušil ako progresivizmus alebo všetko naopak. Taktiež zažívame a na Slovensku obzvlášť fenomén hysterickej apokalyptiky miesto vecného racionálneho dialógu. Čo sa týka tých aktérov z tretieho sektora, taký by som povedal jeden z monopolov alebo jeden z hlavných hráčov je združenie konšpiratory.sk, ktoré je teda aktívne pracuje na zužovaní zdravej šírky diskurzu a vydáva aj svoj nejaký rebríček, konšpiračný index webov, ktoré hodnotí, ale keď si pozriete hodnotiteľov alebo tú komisiu, je svetonázorovo veľmi monolitná. Nechcem povedať, že weby, ktoré hodnotí, že nie sú zvláštne, obskúrne, samozrejme, že áno, sú tam mnohé také a sám aj v rodine niekedy vediem ťažké debaty s ľuďmi, ktorí naozaj naletia podobne nezmyslom, ako spomínal pán Zrno. Každopádne na toto hodnotenie sa napríklad dostal aj denník Štandard, ktorý posledné roky výrazne rastie a má práve ten cieľ obsadiť ten priestor hlavného prúdu, ale bez nejakého kompromisníctva s tým, že budeme hovoriť veci, ako si skutočne myslíme a nebudeme podliezať novým progresívnym a iným narratívom a trendom. Takže taktiež oni spojili dve veci, spojili vlastne svetonázorový zápas tým, že samozrejme to je prepojené aj s financiami, majú tam vlastne ich taktika je taká, že je to aj komerčný boj o reklamu, je to snaha odrezať nemainstreamové alebo non-conformné weby od príjmov z online reklamy. Takže vlastne zabijajú dve muchy jednou ranou, jednak sa snažia odrezať časť financovania non-conformných webov a na druhej strane vlastne vytlačiť ich do nejakých radikálnych okrajových pozícií. Zažili sme tri hrozné vraždy za posledných pár rokov, ktoré boli dosť výrazne politicky zneužívané. Prvá bola teda vražda Jana Kuciaka a Martiny Kušnírovej, po ktorej vzniklo s mnohými ušlachtilými cieľmi hnutie Zaslušné Slovensko, ale tiež tam bol čitateľný istý trend nejakého prevládajúceho narratívu a spoločnosť to teda skôr rozdelilo ako spojilo.
a začala sa aplikovať nejaká taká kolektívna vina. To ešte viac vyeskalovalo, teda ten narratív bol, že za všetko môže vláda Roberta Fica, aj keď povedzme ten v súčasnosti podozrivý podnikateľ išiel naprieč spektrom a mal kontakty. Pán Kočner teda ešte od Mečiarovských čiach, dokonca od vtedajšej opozície. Potom prišla vražda dvoch mladíkov pred gay barom, po ktorej bola úplne masívne kolektívne obviňovanie všetkých konzervatívnejších alebo kresťansky založených ľudí, že môžu za atmosféru nenávisti v spoločnosti. No a dostali sme sa teda k dnešnej, v nedávnej tragickej vražde, kde teda bude výzva pre slovenskú vládu, či bude opakovať tú chybu s kolektívnym obviňovaním opozície a obmedzovaním slobody a diskurzu, alebo naopak bude aplikovať nejaký rozumnejší prístup a veci sa dajú do väčšieho pokoja a racionality. A teda bolo by to na dlhšie. Děkuju. Mohl bych ještě Marku poprosit jenom kratičce, jak jsem se ptal, ta slova často českých novinářů o tom a obavy, že Slovensko teď pod tomu vládou směřuje k nějaké větší restrikci vůči svobodě slova. Máš ten pocit, nebo ta politizace ministerstva vnitra, které jsme třeba my svědky tady v České republice od nástupu ministra Rakušana, je to něco, co spíš bylo na Slovensku dřív? No, je to mnohovrstevnatejší problém, ale skúsim stručnejšie. Čo sa týka tých uplynulých troch vlád, ktoré sme za tie posledné 4 roky vystriedali, lebo bola tam vláda Igora Matoviča, Eduarda Hegera a úradnícka vláda prezidentky Čaputovej, tak je fakt, že vysokí štátni úradníci, ktorí boli na príslušných miestach, či už išlo o napríklad ideologizáciu komunikácie sociálnych sietí polície, z ktorej sa staral lovec hoaxov, alebo sa dochádzalo k takým excesom, že pred voľbami v septembri minulého roku zavolali na Slovensko vysokí štátni úradníci spolupráci s pracovníkmi mimovládneho sektora z Globseku a podobných atlanticko-progresívnych organizácií ideovo zameraných, ktorých požiadali, aby vyslali antihybridné týmy a aby teda zvýšili svoju aktivitu pred voľbami na Slovensko. Dokonca žiadali, aby bola urobená nejaká masívnejšia kampaň NATO o výhodách NATO a teda atlantického ukotvenia. Takže bolo to veľmi zvláštne, ten taký vyšpičkovaný aktivizmus. Na druhej strane nechcem spochybniť, že aj ruská strana a rôzne iné strany svoje nejaké vplyvové aktivity nepochybne vyvíjajú, ale toto, čo sa dialo vlastne na úrovniach štátnych úradníkov a to, čo sa dialo koniec koncov aj napríklad Slovenskej televízii a ako hlavnom, alebo RTVS, Rádio a televízia Slovenska, čo je teda verejnoprávna televízia a dnes aj v Česku znie tá hysteria, že čo sa to tá vláda s ňou snaží urobiť, ale skúsim ilustratívny príklad, keď napríklad bola reportáž k téme manželstvo pre všetkých v Českej republike, tak 90% reportáže bola o tom, že ako sa vyrozprávali dve lesbičky o dieťati, ktoré chce si tá druhá adoptovať a nemôže, potom aktivista Sme fair, alebo to, ak dobre hovorím, a nakoniec bol vystrihnutá jedna veta Honzu Gregora z Aliance pro rodinu, teda, že by sme hada mali dbať aj na to, že je isté právo dieťaťa na matku a otca. Hej. Takže takto ideologicky boli častokrát tie témy uchopované a tá kritika, že verejnoprávne médiá nepôsobia tak, že by rovnomerne a objektívne informovali, reprezentujúc nejaké rozloženie názorov aj v spoločnosti, je legitímna. Potom je druhá vec, že či to tá vláda, teda legitímny úmysel uchopí dobre, alebo či povedzme urobí pritom ešte ďalšie iné škody. Ale určite, že tá reforma je na mieste a takisto to, že veľká časť spoločnosti sa cítila, že je vytlačená niekde na okraje a že názory, ktoré majú zaznievať v hlavnom prúde, sú nálepkované a vytlačení sú ľudia z verejného diskurzu, bola legitímna. Takže tá apokalypt
politika, ktorá vyšpičkovala aj tými prezidentskými voľbami v súboji dvoch narratívov, že ak zvolíte Pellegriniho, odvlečie vás do Ruska, pritom je to totálne mainstreamový politik, alebo ak vyhrá Korčok, tak proste je to kandidát vojny, tak tiež to bol súboj dvoch hysterických narratívov, pričom teda ja osobne som zažíval povedzme v bratislavskej bubline v mojej generácii, to bola pomaly až svetokrádež, keď človek povedal, že začalo povedať, že nie, nevolím Korčoka, hej, nemusel ani povedať, že volí niekoho iného, ale bolo to, stretávalo sa to s naozaj extrémnou kritikou, hysteriou, nevraživosťou a teda liek na to je, že keď už nevieme ako spoločnosť zatiaľ byť súdržní aj k ľuďom iných názorov, tak aspoň treba začať so znášanlivosťou ako nejaký prvý krôčik k tomu, ale teda veľká výzva. Moc děkuju, protože tohle jsou informace, si myslím, pro nás velmi cenné, nebo i ten pohled na Slovensko, aspoň tak, jak my ho vnímáme, je velmi jednostranný. A to, co tady říkal Marek teďka o tom, že se někdy člověk bojí přiznat, vlastně komu dal hlas, tak to je i věc v těch průzkumech, kde to většinou vychází, že ta realita pak jinak, než jsou ty exit poly, protože se mnoho lidí vlastně bojí přiznat k tomu, koho volilo. Takže my jsme si dali takový kolečko úvodní a já se teďka pokusím trošku navázat na ten náš první panel. Ono ty témata se budou po nám pořád vracet. Byl tady fact-checking, ještě se k němu vrátíme. Bude mít ve třetím panelu pak velké pole ve vstupu pana Macháčka. Já bych navázal na ten konec předchozího panelu, kdo se tady byli, kde jsme se vlastně bavili o tom odevzdávání pravomocí z té České na tu unijní úroveň. Jo. A vlastně zeptal bych se tady pánů na jejich osobní názor, jak se teda vlastně my, občané, můžeme bránit v tom omezování svobody slova, který, řekněme, přichází v tuto dobu spíš z té unijní úrovně. Jak se můžeme bránit, když vlastně ani ta volba českých zákonodárců nám nepomůže, když ty pravomoci jsme vlastně už přesunuli. Že? DSA už je přesunuto na unijní úroveň. European Media Freedom Act přesouvá regulaci mediálního trhu. Já si myslím, že toto tady třeba strašně málo zaznívá v našich médiích. Nejenom veřejnoprávních médií, ale regulace celého mediálního trhu se má a bude prostě přesunuta na tu unijní úroveň. Je tady snaha pandemické úmluvy Světové zdravotnické organizace. Zase přesunout rozhodování o lockdownech a zase o restrikci svobody slova kvůli dezinformacím, kvůli zdravotnickým dezinformacím na dokonce nějakou globalistickou úroveň. Jo, takže jak se vlastně, pánové, můžeme bránit tady těmhletěm přesunům pravomocí a přesunům té moci? Já bych řekl, že hlavní nástroj je volat k odpovědnosti ty naše zástupce, protože ono se často říká Brusel, ale všechny ty legislativní akty procházejí radou. V radě sedí ministři. A je pravda, že v některých otázkách dochází k hlasování kvalifikovanou většinou a tam Česká republika bude často přehlasována. Nicméně, já tady u těch aktů, které se právě zmiňoval, jsem vlastně neslyšel o tom, že by Česká republika vedla nějaký velký boj. Jo, na nejvýš někdo v Evropském parlamentu, někteří ty poslanci hlasovali proti, zdrželi se, ale přece tyhle ty věci komise sama dělat nemůže, to jí neumožňují ty zákony. Tam vždycky musí projít tou radou ministrů, to znamená, to jsou čeští ministři, kteří s tím souhlasí. Vemte si, jaký problémy dokáže udělat Evropě 10-milionový Maďarsko, jeden jediný stát, protože ty ministři tam prostě bojujou. Když tam prostě posíláme panáky, který to odkývají všechno, a pak se to nechává na europoslancích, že prostě některý teda hlasují tak nebo tak, to už je opravdu ta poslední, to už je, řekněme, ta poslední štace. Ten velký boj se má vést prostě v radě, má se vést v těch různých výborech. Než se to dostane do rady, tak se to projednává na desítkách úrovních. Oni tam, ti naši zástupci, tomu přikyvují. To je ten hlavní problém. To znamená, samozřejmě Brusel je moloch, ale uvědomme si, že to je moloch, který my vytváříme. Každodenními akcemi to vytváříme. Takže tohle je jednoduchý, prostě volat v podstatě k odpovědnosti ty naše zástupce. A vemte si i v té migrační krizi, to, že prostě Visegrádský státy sice byly přehlasovaný, ale to, že ty čtyři státy na to neustále upozorňovali, furt prostě vykřikovali, říkali ty věci k tomu, tak ta Evropa tohle nemá ráda. Ta Evropa nechce tyhle kontroverze.
Takže v okamžiku, kdy bude dost jako odvážných lidí, který z toho udělí kontroverzní věc, tak věřte, že ten Brusel se bude chovat jinak. Já už vás teďka nebudu vyvolávat, takže kdo má chuť, tak se prosím chopte mikrofonu. Jenom vás poprosím teď už o velmi stručné odpovědi, abychom stihli těch otázek víc a abychom stihli i dát prostor vám, kdo máte zájem se ptát. Já bych navázal na pana profesora. Odpověděl bych na to, jak se bránit omezování svobody slova přicházející z unijní úrovně, jak zněla ta otázka, možná volbami. Hnát skutečně k odpovědnosti, když se pojádáte třeba na to Německo, tak na povrchu se zdá, že všechno je normální, všechno funguje. Lidé se v podstatě nehlásí k tomu, že by podporovali AfD, která se věnuje těm hlavním problémům, které ty Němce tíží, ale tam, kde veřejně nemusí prezentovat ten svůj názor k té své politické volbě, tak tam se ukazuje, že se něco děje a že se něco posouvá. Takže volbami, a já souhlasím s panem profesorem, že být proti v té Evropské unii smysl má, že to skutečně není ta mantra ministerského předsedy a dalších ministrů o tom konstruktivním jednání v Bruselu, a ten příklad Maďarska je myslím velmi dobrý v tomhle ohledu. Tak je to ta tragédie politického systému v Evropské unii, kdy celá řada věcí, která by nikdy neprošla na domácí úrovni, tak prostě projde na té úrovni celounijní. Ale zase bych jako neházel flintu do žita, jako papír snese všechno a často se to stane nakonec jinak. Před 5 lety třeba by nikdo neřekl, že jádro bude nakonec rehabilitováno, nebo že se oddálí a pravděpodobně nakonec úplně zruší zákaz spalovacích motorů. To znamená, že tím jako tou složitostí toho rozhodovacího procesu a tou vzdáleností trvá jako dost dlouho, než to doputuje až jako do veřejnému mínění, k politikům a tak dále v těch jednotlivých členských zemích, ale to neznamená, že už je všechno ztraceno. Nemluví o tom, že u různých druhů právních předpisů v Evropské unii pak ještě záleží samozřejmě na tom překlopení v uvozovkách do domácího právního řádu, kde vždycky bývá ještě nějaká možnost, jak to udělat, můžete to udělat přísnější, méně přísnější a tak podobně. A také jde samozřejmě o to, jak to ten konkrétní stát bude vymáhat, že v konečném důsledku záleží na tom, jak bude konat ten jednotlivý národní stát. No, s tím jádrem to myslím bude trošku složitější, protože teď ty podmínky, které nám EU dala pro výstavbu Dukovan, tak tam se ukazuje, že ta rovnoprávnost jádra vůči obnovitelným zdrojům moc teda není. No, ale buďme teda optimisté. Jasně, ale posunuli jsme se prostě z nějakého bodu dobrým směrem. Rozumím, směrem, rozumím. Tak já se posunu k tomu fact-checkingu, se ještě vrátím, že to je téma asi, který tady zajímá hodně lidí a padl tady nějaký příklad. Já jsem si našel z nedávné doby další příklady toho, co je za dezinformační narrativy, co je považováno projektem CEDMO. Zeptám se takhle do publika, když se řekne CEDMO. Něco vám to řekne? Víte, o co jde? Prosím, zvedněte ruku. Tak to je, prosím vás, Středoevropská observatoř digitálních médií. Je to projekt financovaný Evropskou unií velmi štědře. Myslím, že teďka bych se nad tím mýlil, asi to neřeknu přesně, ale jedná se tam opravdu o stovky milionů řádově. Plus, myslím, že i Google dal dar velmi štědrý tady té laboratoři tomu projektu, který vede Václav Moravec, mimochodem. Tak já jsem si tady vypsal a budu jenom citovat takový dva příklady, který CEDMO ve svém reportingu za první kvartál roku 2024 uvedlo jako ty dezinformační narrativy. Jo. Takže je to, prosím vás, zpráva, která tvrdí, že strany vládní koalice prosazují v parlamentu ČR korespondenční volbu, aby mohli v roce 2025 zmanipulovat sněmovní volby a prohlásit se za jejich vítěze. Ta zpráva zasáhla 38% populace, podle CEDMO, a
Důvěřovalo jí 35% lidí. Tady teda máme velké, jaksi velký respekt a údiv nad schopností CEDMO věštit teda, co se stane za rok, jestli to bude pravda, nebo to nebude pravda. Vedle toho další, jo. Zpráva, že by české úřady mohly na základě reformy sociálních dávek kontrolovat bankovní účty lidí, žádajících o sociální podporu, včetně jejich rodinných příslušníků. Zasáhla 34% lidí a uvěřilo jí 51% respondentů. A tuto zprávu teda před pár dny potvrdil Nejvyšší soud a Česká národní banka. Jo, takže to jsou takové příklady a já teda už jako dosti ironie a jedovatého sarkazmu a zeptám se pánů na otázku, kdo má být teda ve společnosti tím arbitrem pravdy, po kterém se pořád volá, že to je lež, to je šíření prostě nebezpečných zpráv, prostě musíme to hlídat ty lži, musíme je včas zastavovat a to musí teda někdo rozhodovat. Takže má to být, a teďka otázka, jo, má to být vláda, že třeba, jestli neznáte, novozelandská premiérka Jacinda Ardern, která teda už není premiérkou, tak kdysi řekla, pravda je to, co řekneme my jako vláda. Jo? To je zachyceno na videu. Takže má to být vláda, je jedna možnost. Nebo to má být nějaká síť politických neziskovek, financovaných většinou ze zahraničí, které právě podle DSA a podle EMFA mají vlastně hodnotit, rankingovat média a vlastně dávat té společnosti nějaká vodítka, teda, že tohle je transparentní, tohle je správné, tohle je pravdivé. Druhá možnost, jo, neziskovky. Nebo to mají být soudy. A teďka, které soudy? To třeba nějaký malý jako okresní soud bude rozhodovat, takový soud, který běžně třeba řeší stížnosti na špatně upravené boty, tak bude rozhodovat třeba o tom, jestli nějaký politologický narrativ je teda pravdivý nebo nepravdivý. Kde hledat toho arbitra? Jestli to vůbec má smysl teda? Pane ministře, jsou demagogické otázky, nezlobte se. Tak pravdu hledají filozofové a nikdo jiný. To, o čem se bavíme, je právo lidí vykřikovat ve veřejném prostoru blbosti. Tak každý občan má samozřejmě právo na to být debil, že jo? To je nezadatelné lidské právo a nelze ho nikomu odpárat. Lidé mají v demokracii právo si i volit lidi, kteří je budou zastupovat a budou se chovat jako debilové. Tak to prostě je. Žádní arbitři pravdy býti nemají. To je prostě jednoduchá odpověď. Mimochodem, ta australská premiérka, ten citát, který říkáte, je vytržený z kontextu. Samozřejmě v nějaké souvislosti reagovala na něco, že to, co říká ona, je pravda. Jo? Tak buďme zase korektní. Existuje dostatek debilních výroků jiných bojovníků proti fake news než australské premiérky. Byť je asi výrazně progresivnější. Já myslím, že ten problém je jako systémovější. Ty sociální sítě rozbíjejí homogenitu demokratické společnosti, protože vytvářejí názorové agresivní bubliny. Každý z vás to zná, všichni tam nějakým způsobem působíme. Já musím říct, že jsem dospěl k názoru, že v podstatě každý člověk, včetně mě, který na té sociální síti stráví delší čas, než je nějaký limitně omezený a napíše tam více příspěvků než jeden za týden, se dříve či později stane agresivním, nesnášenlivým a úplně bojovným vůči jiným názorům. A to je něco, co prostě tu demokracii bez debaty prostě rozleptává. Je to mnohem větší systémová hrozba než nějaké putinovské farmy nebo podobné věci, proti kterým se bojuje. A ta bitva se vede ta válka se vede podle mého názoru prostě na špatné bitvě. Ta bitva se má vést o rozbití toho monopolu nebo dominantního postavení. Myslím, že prostě musí se rozbít ten monopolní systém vytváření těch názorových bublin a těch algoritmů neznámých, které to vytvářejí. A manipulují s námi všemi, i s námi, kteří si myslíme, že jsme vzdělaní, svobodomyslní a nenecháme se do toho zatáhnout. Samozřejmě ta otázka zní, jak na to,
jsou mnohem chytřejší lidé. Já z toho, co jsem si o tom přečetl, se domnívám stručně řečeno, že nad určitou velikost zásahu té sociální sítě by mělo platit povinnost identifikace účastníků a odpovědnost za obsah, který zákonná odpovědnost za obsah, která mají dneska vydavatelé. Čili jinými slovy, když ta síť naroste do určité velikosti, a je samozřejmě debata do jaké, to znamená, že skutečně ovlivňuje tu společnost zásadním způsobem, musí se každý povinně identifikovat, že je Vladimír Mlynář, a nést potom právní odpovědnost za to, co tam píše. A má provozovatel té sítě mít právní odpovědnost, stejně jako mají vydavatelé, za to, co se na těch sítích objevuje. To znamená vytlačit prostě rasistické, xenofobní, násilné příspěvky a ideálně i vulgární do malých sítí, do malých extrémů. To, co jsem říkal na začátku, vrátit prostě do mainstreamu společenské debaty nějaká pravidla, kulturu a demokratický respekt. Já si pamatuju, že když jsem já byl v politice, tak říct o někom, že lže, bylo prostě v podstatě tabu. My jsme vždycky říkali, pan XY nemluví pravdu, nebo nemá správné informace, nebo je to jinak. Dneska nadávka lež je naprosto běžné přátelské osočení politického soupeře. Od toho je potom, já jsem přesvědčen, že tenhle ten stupeň té vulgarity jako výrazně pokročil s příchodem pana Babiše do veřejného prostoru, ale dominantně vidím tu vinu v té covidové zkušenosti té společnosti, která prostě se s tím covidem nikdy nevyrovnala. Mimochodem všimněte si, že se o tom, co jsme tady zažili, nevede žádná společenská debata. Žijeme v zemi, kde nejvyšší správní soud zrušil téměř všechna ta rozhodnutí, která nás jako rozdělovala na vaxery, antivaxery a rouškaře, nerouškaře. Všechna ta rozhodnutí byla protizákonná. Nejenže se nestalo nic, ale ani se o tom nevede debata. To je jako opravdu naprosto fenomenální jako zavření. Všichni jsme si jako, že to bylo 3 roky a ta společnost o tom nemluví. A to já teda považuji za naprosto zásadní věc, se s tím vyrovnat, poučit, a je to, myslím, důležitější, než se tady posmívat, nezlobte se, jako přiblblejm prostě neziskovkám, které prostě produkují samozřejmě debilní prostě cenzorské příklady z internetu. Jo. Já myslím, že existuje dostatek prostoru v tom elektronickém prostoru, jak svůj názor dostatečně říct. A ještě jedna poslední poznámka na tu otázku. První, která byla předtím, jako co má člověk dělat. No, má se chovat svobodně, samozřejmě, to je individuální věc, ale systémově je potřeba prostě oslovit ten mainstream, jako nemá smysl se tady scházet a vykládat si, že my jsme ti správní svobodomyslní lidé a ty venku jsou zmanipulovaný blbové, který prostě manipuluje demagog a Česká televize. To v demokracii nefunguje. To je cesta k tomu být sektou. Jestli chcete něco měnit, je potřeba jít tam ven a přesvědčovat ty lidi a získat je. A to není jednoduchý, přátelé. To je velmi těžký, protože každý má právo na to být debil, i ti lidé venku. Tak, dvě rychlé reakce. Zaprvé, jak jste říkal, že se dřív politici si netroufali říkat takové věci o sobě, že jste lhář a tak dále. Tak kdyby aspoň se říkalo, že jsou lháři dneska, oni právě už rovnou používají to slovo dezinformátor. Jo, každý je dezinformátor, což vlastně je taková ta vědecká jako nálepka, která má usadit, že spoustu těch diváků do křesla, ježišmarja, tak to je nějak vědecky doložený. Druhá reakce, jenom krátká, odmítám teda tu nálepku, že by to byla demagogie. Já si myslím, že ty
otázky, kdo je ten arbitr pravdy, ty jsou prostě všude slyšet. Že my to třeba jako potom nevoláme, ale ten druhý tábor to používá, ptá se na to neustále a já třeba z těch tří možností, které jsem dal, jo, tak já si klidně jako vyberu. Já prostě řeknu, ano, jediná možnost, kdo může být arbitrem pravdy, je soud, pokud ten soud řeší škodu způsobenou nějakou informací lživou. Pokud nebyla způsobena nikomu škoda, pro mě nemá kdo co rozhodovat, jo, není co řešit. Jo, děkuju, já bych reagoval teda na toho arbitra. Já myslím, že zase ty mechanismy máme už zase od toho začátku 19. století, kdy se vytvářely. To znamená pluralita médií, kde prostě z různých koutů přicházejí různé zprávy a pak samozřejmě zdravý rozum. A v okamžiku, kdy někdo řekne, že se nelze spoléhat na zdravý rozum voliče, tak samozřejmě to znamená, že nemůžeme mít demokratický systém. To znamená, pokud přijímáme, že máme demokratický systém, musíme vycházet z toho, že lidé jsou schopni udělat si úsudek na základě té plurality. Ale proto je hrozně potřebná ta pluralita. Proto nesmí být omezována. Já jinak souhlasím s Vladimírem Mlynářem, že každý občan má právo na to být debil, to je pravda, a někteří občané ho využívají a bude to tak. To patří k naší společnosti. Nicméně já tohle právo upírám nositelům veřejné autority a členům vlády. Takže jenom, aby to někdo nechápal jako útok na současnou vládu, mluvím obecně. Tak, pak tam byl zájem. Prosím o podání mikrofonu na levé křídlo. Ďakujem pekne. Ja by som na pána Mlynára rád nadviazal ohľadom poznámky ku tomu covidu, že naozaj také celospoločenské spýtovanie svedomia, čo sme zažili, ako sme sa správali a čo bolo zlé, čo bolo akceptovateľné a čo by malo byť inak, neprebehlo, ale ja by som sa ešte vrátil konkrétne k teda slobode prejavu alebo rôznym interpretačným naratívom, ktoré vlastne vtedy boli od začiatku. Najprv sa zvádzal ten boj o nejakú slobodu prejavu na rovine, že či je vôbec dovolené, aby zaznela hypotéza, ako vlastne COVID vznikol, aj iná, ako je nejaký mokrý trh vo Wuhane. Tak to bolo na začiatku akoby jeden zápas, že v podstate na absolútne nevedeckom princípe vydal Lancet ako renomovaný časopis vedecký vyhlásenie vedcov, kde bolo napísané v skratke, že ak niekto spochybňuje to, že je to na mokrom trhu, a že to uniklo prirodzenou mutáciou niekde na mokrom trhu a že to nevymysleli vedci v laboratóriu, takže spochybňuje nejakú solidaritu k vedcom, ktorí teraz sa snažia zachrániť svet od covidu, čo bolo absolútne antivedecký prístup, lebo viete, na čom stojí veda, že si položíme niekoľko hypotéz a všetky sa snažíme postupne nejak overovať, vyvracať alebo potvrdzovať. Takže v podstate nevedeckým princípom a prístupom bola vytýčená jedna línia, ktorá trvala veľmi dlho, skoro celý priebeh pandémie a potom plynule prešla do zase druhého zlomového bodu, že každý, kto si myslí, že možno ten prístup k pandémii by mal byť taký pluralitnejší a kombinovať rôzne metódy a nástroje, nie len urobiť si jeden svätý grál, jednu sviatosť z očkovania a proste opíchať úplne všetkých a že to zaručenie všetkým pomôže, tak proste ďalší akože priam debilný narratív, ale žiaľ, proste toto boli akoby dva prístupy, ktoré vlastne ovládli ten hlavný prúd a vytlačili možno aj nadpolovičnú alebo minimálne polovičnú časť populácie mimo nejaký hlavnoprúdový diskurs, čo teda samozrejme prispelo k tej následnej polarizácii, ktorá plynule prešla do vojnovej polarizácie ohľadom prístupu ku konfliktu na Ukrajine, kde zase sa redukuje to, že dobre, tak poďme kombinovať možno rôzne prístupy, aby sme dospeli k nejakému riešeniu, ale namiesto toho sa zase tlačí ten jeden. Hej? Takže to bol problém pri tej pandémii. Tak ešte Filip Šebesta? Já bych možná zareagoval na to, jestli tím arbitrem mají být soudy, jako kriticky o takovou otázkou, jestli to má být teda ten ústavní soud, který se nedávno svým rozhodnutím vlastně stal další komorou parlamentu a začal, jak to říkali, katalyzovat společenskou debatu nebo a tak dále. Jo? Takže
to bych spochybnil určitě arbitry. Nehledejme tu pravdu, máme hledat ve té svobodné právě debatě, v svobodné pluralitní debatě a všem, co k tomu patří. Mně se líbí heslo Štandartu, který má, a teď nevím, jestli to řeknu správně, pravda je jenom jedna, snažíme se jí hledat. Je to tak, myslím, že jo, Marku. A ještě k těm arbitrům, my jsme měli v našem newsletteru Institutu Václava Klause v únoru, máme tam každý měsíc takový graf. A ten graf, já jsem si ho tady našel, politická orientace amerických expertů na dezinformace podle nějakého šetření mezi nimi. A budu citovat teďka ty výsledky z toho. Velmi nalevo 15%, spíše nalevo 43%, mírně nalevo od středu 30%, střed 10%, mírně napravo od středu 4,5%, spíše napravo 0, velmi napravo 0. Takže tímhle způsobem hodnotili svoje politickou orientaci američtí experti na dezinformace z různých organizací. Takže to bych k tomu řekl, k těm arbitrům. Teď vidím, že se asi shodneme víc, než to vypadalo. Já jsem to možná řekl nešikovně. Určitě bych neobhajoval tady to rozhodnutí ústavního soudu, ale spíš se myslel na to, když opravdu dojde k nějaké pomluvě, jo, k nějakému poškození pověsti, takové ty věci, tak pak samozřejmě ten soud běžně podle našich zákonů, že ho rozhoduje a může posuzovat teda, jestli to bylo pravdivé či nepravdivé, ale v takových těch velkých politologických věcech tam samozřejmě těžko asi hledat nějakou roli soudů. Pardon, já jsem slíbil, že dám prostor i publiku a už se nám ten čas trochu chýlí, takže nějaké dva dotazy snad stíhneme. Pardon, můžeme jednu větičku, naozaj krátké. Rychle. Iba na pana Mlynára ještě jedna reakce, keď hovorilo, že vlastně kašlat na tých fact-checkerů, veď nemusíme jim tolko venovat pozornosti, tak ono je to trošku ťažšie, lebo keď je to naozaj určitý ekosystém, do ktorého prúdí veľa zdrojov, veľa peňazí, tak proste nedá sa tomu úplne čeliť iba na individuálnom občianskom princípe, že treba proste, keďže oni formujú vlastne politické narratívy mnohých politických strán, formujú narratívy mnohých médií následne, sú to častokrát poprepájaní ľudia, tak tomu sa dá čeliť zase iba organizovane. No, já si myslím, že se zaprvé teda platí a vždycky platilo, že novináři a lidé ve veřejném prostoru dominantně bývají vlevo. To prostě, to tak je, vždycky to tak bylo a to se nepochybně nezmění. Ale jak čelit tomu? No tak zakládejte vlastní fact-checkingové organizace a splňte ty kritéria, která Evropa předepisuje na přísun peněz pro takové organizace a vystavte ty demagogy a další konkurenci. Protože tomu přece lze postavit celý systém, než je to hrozně moc práce, je to třeba k tomu hrozně moc nadšení. Je pravda, že tam mladí svazáci na druhé straně, jako je jich tam dostatek a mladých aktivních pravičáků je málo, ale jde to. Jo, myslím, že prostě ten systém tady je a je třeba se mu postavit. No ne, tak protože chcete získat zpátky ten mainstream. OK, tak se pak smiřte s tím, že budete minoritní skupina v té společnosti. Jestli chcete dělat jako politiku a mít výsledky, tak musíte získat veřejnou podporu ve volbách. To jinak prostě nejde. A musíte oslovovat prostě občanský mainstream. A k tomu je třeba používat i zbraně druhé strany. Tak, já jsem viděl Ondřej Dostála a pak jsem tam viděl, myslím, Jenom
Kratičká úvaha, jo, jako nenutně chytrá, ale jak máme to právo říkat ty blbosti. Já jsem se chtěl zeptat, protože to, co se tady děje z toho, jak jsme obviňováni prostě už 4 roky prostě, jo, proruský, jo, trolové a tak dále, jo, ono právně vzato je to v podstatě hromadné páchání přestupků proti občanskému soužití. A ta otázka v podstatě zní, jestli není jako problém jenom v tom, že jakkoliv jsme si zautomatizovali ty sociální sítě a AIčko a tak dále, tak jsme ještě nedokázali udělat dostatečně šikovného robota na to, aby prostě jako servíroval jako ty oznámení přestupku proti občanskému soužití. Já totiž jako přemýšlím, co je řešením na tuhle tu situaci. Vladimír, vy jste říkal, že si máme udělat jako proti pól, jo? Ale to je takový, jak kdyby vás prostě zmlátili a okradli po každý na ulici a vy jste to neřešili tím, že zavoláte policisty, ale že se seženete dost velký gang, jo, prostě jako kterým ten druhý napráská taky. Jo, funguje to, jo, asi to půjde. Jo, ale jestli není jako civilizovanější řešení, prostě prohnat prostě celý ten síť, všechny ty sociální sítě, prostě robotem na přestupky proti občanskému soužití, čím by se to jako hezky vyčistilo. Ještě v té konkurenci, jo, tady těch šílených projektů fact-checkingových, podobně vlastně by se mohli přistoupit k tomu, že ti důvěryhodní oznamovatelé, kteří podle DSA budou certifikovaní, že o tím ČTU a budou práskat, prostě budou nahlašovat ten obsah, tak my jsme si taky v SOSPu hráli s myšlenkou, že bychom se o to ucházeli, jo, a že bychom pak taky mohli nahlašovat nějaký cizí obsah, no, ale okay. Pak jsme se tam zhodli, že touto cestou nepůjdeme. Ještě poslední otázka, úplně poslední, prosím, tam vzadu. Kde je? Dobrý den, já jsem Konečná z Pohraniční univerzity a chci říct, že ačkoliv otevřeně spolupracuji s Aliancí pro rodinu, tak mě z té univerzity zatím nikdo nevyhazuje. Nicméně, popleskávají mě po ramenou za to, že mluvím, že si troufnu říct, že dítě může mít jenom ženská a chlap. A to je divný, ne? Takže ta totalita a cenzura se asi blíží. Přátelé, já poděkuji všem našim panelistům, myslím, že zaslouží potlesk. A teď vyhlašuji přestávku, jak jste chtěli loni delší přestávku, nejenom na to jídlo, ale nějaký ten pokec mezi vámi. A pojďme se sejít zpátky 14.30 a znovu připomínám, odpoledne zde bude dobré víno, takže vydržte až do konce.